Zdravím diváky i podcastové posluchače mé talk show Houseboat Petra Horkého. Horolezec Mára Holeček je velkým hrdinou pro spoustu lidí. Nachází nové cesty na světové velehory, uznává svoji rodinu, píšou se o něm knihy, točí se filmy. Jeden z nich je právě v květnu 2022 v kinech. Ale nepovídali jsme si jenom o filmu, to by bylo málo. Bezmála 50-letá legenda českého lezectví, toho totiž má v duši i v hlavě mnohem víc. Ještě než ale poběží naše povídání, děkuji všem, kdo nám dají like, anebo kdo zakliknete odběr. Pomůžete nám tak lépe se ukazovat ve vyhledávacích algoritmech internetu. Pokud budete chtít, můžete nám dokonce poslat dobrovolný dar na konto, které se objeví během přehrávání videa, anebo se dokonce můžete stát našimi patrony na www.patreon.com/Petr Horký. Tento rozhovor začal o 10 minut později a ještě ke všemu i o 10 minut dříve skončil. Mára je chlap, který je věčně ve spěchu, protože, jak sám říká, nejcennější komodita na světě je čas. Tím i vysvětluje, proč odešel z korporátního světa a naplno se začal věnovat pobytu tam, kde to má nejradši, v horách. Holeček je známý bourák, frajer, nejlepší český horolezec, držitel dvou nejprestižnějších zlatých cepínů za nejlepší světový výstup v letech 2018 a 2020. Dobrý den, já vás zdravím u dalšího vydání Houseboatu, tentokrát z netradičního prostředí z prodejny Norská móda na Národní třídě v Praze a s Márou Holečkem. Buď zdrav, Máro. Ahoj, čau Petře, ahoj. Já vás také zdravím. Jsme tu proto, protože Norská móda je tvým partnerem, Norská móda je mým partnerem, jsme si navzájem partnery a tak si tak navzájem jako pomáháme. Mám v ruce knihu Dotknout se duše. Mm-hmm. Nebál se z té knížky na začátku? No já ne, ale tak okolí by se mělo bát. Ne, já to musím vážně, počkej, ne. To já myslím úplně jako důležitě. Já tam vypadám jak flanďák, ale jako je to tam pekelný ve mně. No, dotýkání se duše, já mám často pocit, že horolisti jsou takový ti chlapi, co se bojí dotýkat duše, jako na hlas, slovy. Že zdrhnou do hor a tam si v tom tichu a uvnitř jako prožívají hluboký věci, ale moc o nich nemluví, že se toho bojí. Ale jako já zase nemám jako asi, buď je to daný tím, že jsem jako mám tam vyčmáráno v té hlavě a nemusím moc hluboko přemýšlet, anebo prostě to, co chci říct, tak tam nemám žádné jako vlastně omezení, to vlastně víceméně je pro každého, nehledě na to, že na těch přednáškách ty lidi jsou zvídaví, že? A já zase chci znát jejich reakce, protože jako můj pohled na svět není všeobjímající, že? Je jenom prostě můj, to znamená, že ty lidi, ať si zase oni koukají nějakým pohledem a třeba si něco zkonfrontují, třeba tam něco najdou, nebo se proti něčemu vymezej, teď to je vlastně v pořádku. Že? A vyčmáráno v hlavě nemáš, dá to na knížku a člověk tam s tebou vede zajímavý dialog. Knížku vydává kde kdo. To jo, to je pravda. Ale když člověk se probírá tím textem, tak tam zjišťuje, že vlastně o spoustě věcech fakt přemýšlíš. A že si říkám, že i uvnitř toho Marouška toho spoustu jako uzrálo za ty roky a za ty cesty v horách. Co tě vytavilo? S čem si myslíš, že ses v těch horách jako... Hele Petře, ono to je vlastně už čtvrtá kniha, že jo? Čtvrtá kniha, která má stejný formát, nějaký stejný vlastně princip jakoby obrázků, hodně obrázků a pak nějaký ten text, jo. Tenhle stejný je zase formou, tenhle ta knižka je formou vlastně nějaký jako rozpravy a je to rozpravy s mým protějškem a to je Markéta Bydlasová, jo, ta, která mi dělala třeba korekce předchozí knížek, jo, prostě dávala ten můj chaos dohromady do nějaký struktury, ne, že by to upravovala jakoby nějak věty a tak dále, to nechává svý, ale prostě dávala to do nějakého, aby to aspoň ten člověk byl schopný pochopit ten můj životaběh. A co se týče vlastně toho základního puzení, jo, že bych nějak začal psát, já jsem vždycky nenáviděl češtinu, jako duchu jsem ji nenáviděl celou dobu, ale miloval jsem knihy, já jsem si je přečetl, jo. A pak jsem jako představu, že někdy budu psát, nebo že někdy budu dělávat dokumenty a těch dokumentů už je taky řada. A teďka vlastně další, že jo, celovečerní film, který už vlastně zase úplně z jiného pohledu a přiřadil jsem k tomu, nebo srovnal jsem krok s výbornýma lidma, který mi pomohli ho dokončit, jo, rozzářili mě na tom plátně. Tak je to vlastně, vzniklo to z nějaký, vlastně nějaký vlastně, a řeknu to jako Dalibor Housti, z bídy. Já jsem potřeboval jenom líst po horách, že jo, a to gro bylo jako jasně nafokusovaný, pojď do hor a les, ale pak jako mezi tím ještě nemůžu žít jenom v jeskyni, že jo, mám rodinu a to má prostě nějaký nároky a vlastně nemá, jak správná rodina je, tak nemá nikdy klesající nároky, takže je potřeba to nějak profinancovat, je udělat nějaký z toho výstup a tohle to byla příjemná forma,
jak vlastně to dá dohromady a jestli to beru jako odbočku, jako další jednu z odboček, tak to bylo jako pro mě překvapivý, ale teď už to beru jako velice dobrý, jako, protože to zaznamená čas minimálně. Ty mi trochu zdrháš z té mé otázky, ale já to beru. Možná jako to není dobrý tím úplně začít. Jako, pojďme to vzít z jiného konce. Děláváš i přednášky pro manažery, pro korporát, oni si tě zvou, abys tam mluvil. Jedním z velkých témat pro manažery je dosahování cílů. To je jako to mít splněný rozpočty, mít splněný plány, mít splněný prognozy. A musím říct, že jsem na tebe hodně myslel, když jste se vytrvale furt vraceli na Gašebrum. Na pětkrát to bylo? Na pokolikáté? No, na pátý pokus už byl vlastně neopokus. Pátý se přetavil vlastně do výsledku, který byl pozitivní. Takže 4 pokusy plus jeden jako jeden zásah do černého. No. To je výdrž teda jako prase. Jako furt tam jezdí spát. Ale jako když se na to podíváme, že někdo zkoumá celý život a kouká do těch sklíček přes ten mikroskop a třeba to ani neobjeví, ale jenom to tuší a předá to další generace, to teprve objeví. Mm. Tak je to prostě, jako, a kdyby nebylo, já nevím, Edisona, no, tak jako nevydržel třeba 500 pokusů skoro. Než se mu ta žárovka rozsvítila, no, tak jako sedíme ve tměru dneška. No. No, ale jako prostě principu. Bylo to tak, že ty s tím pádem od začátku si byl jistý, že ta cesta tam prostě je. Že to prostě tam je a že to jde a že tím pádem je to o tom trefit správné okolnosti a podmínky a prostě se to povede. Tak těch výstupů a těch průstupů bylo už velká řada vlastně. To znamená, že to se navazuje na nějaké předchozí zkušenosti a člověk, i když dělá něco úplně nového, ale malinko se tam samozřejmě musí nafoukat do křídel, protože každý nový krok je vždycky nějaký otazník. Že? Proto taky ho otevíráme ty dveře, protože je zábavný, na druhou stranu je tam neznámo. A to, že jsem byl přesvědčený, že to jde, tak o tom to bylo jasný, ale teďka otázka, jestli to bylo s tímhle schopný provedení s tímhle tělem, jo? Takže to je teďka, aby se tyhle dvě věci protly a když něco baví a nějakým způsobem k tomu člověk má nějaký nutkání a má ho vlastně opodstatněný podobě, já nevím, přípravy a tak dále, že by to mělo jít, no tak nemusí ani jako nějak dlouho přemýšlet o tom, že přicházejí protivenci, protože protivenci přichází. No a když se povede překonat, tak samozřejmě tím je ten problém uzavřen. Otázka je, že někdy nelze pro to udělat nic jiného, než tak příprava je udělaná, logistika je vymyšlená, perfektní parťák a musí být nějaká smlouva, a když ne smlouva, tak aspoň požehnání nebes. Že? A to je jenom čas. Takže někdy je to i o trpělivosti, která prostě ne po každý přijde každému. A mně to přišlo jako smyslný a i každý ten výjezd měl tak dramatický vlastně svůj průběh, že se zapsal jako docela hluboko do té mysle. A tím, že to pak teda na konci bylo korunovaný, tak ani na to ale nevzpomínáš nějak na nějakou jako pětiletou etapu, kdy jsi prostě o něco usiloval a nešlo to. Prostě ty jsi měl v hlavě jasno, ono to jde a prostě tak to vyjde letos. Nevadí, tak to vyjde další rok. Prostě fajn, ale vidím to, to je tam já mířím. Tak ono mezi tím byly vždycky nějaké ještě další výpravy, to znamená, že jasně, tak jako já jsem věděl, že to lze. A byl jsem o tom přesvědčený, ve finále se to potvrdilo, teďka už můžu dělat chytráka, ale potvrdilo se to, že to lze a jako to, že vlastně něco je problematického a složitýho, tak to je jenom vlastně o to vlastně vystupuje ta větší zábavnost, když se to vlastně začne jako plnit. Jo? A ty jednotlivé kroky už je postupný vítězství. Zajímavé je, že při dosažení toho pomyslného a uzavření celého té anabáze, jako slezení potom dolů vlastně z vršku, což tam je konec, že jo? Nikdy ne na vršku, tak okamžitě je jako zavřeno. Vůbec na to nekoukám už dozadu a vlastně koukám se, co vlastně se otevírá. To je, a zapomínám vlastně na ty všechny protivenství, že, které tam byly. Vlastně máme přetavený do nějakých pozitivních barev. No a to je možná lidská schopnost, nebo aspoň ne každýho z nás, ale docela valní většiny, protože my se taky nespomínáme na ty bolestné první kroky, kdy jsme běželi, že, zakopávali, urazili jsme si hlavu o stůl a tak dále. Ale chodí to. A už vůbec to nevíme, jo, tak je to vymazané.
vyrovnaný, jo? A ten mozek to přitom někde tam někde schovaný má. A tohle z toho, to dětský, vlastně takový to dětský nadšení, asi možná jsem nedokojený, no. Takže já pořád mám ten, víc to já mám pořád asi ten pořád ten pocit toho prostě, že prostě to nepamatuju. Určitě bylo hodně lidí, co ti říkali takový jako, hele, neblbý, nechoď tam, to už fakt je nebezpečný, nestojí to za to. A ty jsi z hlavy určitě jako říkal, ne, teď já to vím, jak to nějak bude. A kde i vlastně s věkem a zkušenostma rozeznáváš hranu mezi tím, co je strach, kde si říkáš, to se jenom bojím, to o nic nejde, a kde to je intuice, jestli říkáš, že tady to fakt smrdí, tady to je, a to je těžký poznat, tady tu hranu. Ale strach jako ten vlastně takový nemám a nemývám, jako když se obavil, ale protože jako strach takový, můžu mít třeba zvelekání, můžu zaleknout, no, ale jinak jako to je vlastně postupná cesta, jo? To znamená, že úplně jednoduše jako je modelový příklad, my máme prostředí, který bereme jako své a bezpečné, a to jsou třeba tyhle aglomerace městský, že jo? Náš domov, bereme ho jako naprosto základnu takové jistoty. Jo? A čím jsme víc jako doma uzavřený v tom svém jakoby hnízdečku, v tom malinkém smrádečku, jak tam máme jako větší jistotu, že jsme v bezpečí. A to je naše zóna, na kterou jsme se naučili žít a reagovat. To znamená, že vyjdeme na ulici a taky máme nastavený čidla, nějak zvukový, tak jako prostě nějakým způsobem vnímáme ten prostor. Jo? A to divoký prostředí vyžaduje naši zvýšenou, jenom zvýšenou nastavení těch citlivých, jakoby řeknu, čidel, plus naučit se je vnímat vůbec, jako co tam vlastně, to vstupují nějaký další prvky, které se nedá načíst knížky, můžeme se jako připravit teoreticky dopředu nějak, že o tom nějak čteme, ale pak to musíme prostě do sebe vsát a musíme to vsát přes pory, přes dýchání, přes všechno, co vlastně tam na nás působí. A tím vlastně se stáváme daleko rezistentnější v tom nejdivočejším prostředí, která ta naše planeta vlastně nabízí, kde jsme schopni vlastní silou a bez nějakých jako použití vymožeností tohle 21. století přežít. Jo. Takže mluvíš o zkušenosti. Ta se předává a já jsem nepřišel jako samozřejmě jako holátko ze zadnici a dvěma česnečky, ano, jsem přišel na svět, ale já jsem měl předtím jako parádní a sešli jsme se vlastně na tom krásném setkání vlastně těch legend, jo, navždy první, jako třeba ty kluci, kteří byli přede mnou, prošlapávali ty stopy, a to nebyla první generace, byla ještě předtím, byly generace jako lesců. Jo, to znamená, že to je nějaká dovednost, která se předává se nejenom ta horlezecká, ta vertikální, ale předává se i nějaký kodex znalosti, že jo? A ty znalosti na těch stavíš a je to pak jednodušejší výtah pro tebe. No a po mně už začínají šlapat taky. No, po těch zádech. Tak jako přibývají leta, že jo? Ty mladí sviňáci se to zastaví a jsou lepší, že jo? Kolik ti je? To je jedno. Já celé včera jsem se hádal, jestli 47 nebo 48. Ale vím, že jsem narodil jsem se 74, to vím. Tak 48. Tak bude 48, no. No. Ale letos, podle mě. Ale to, já to právě nevím. Tam je právě to, jako teďka ještě dopočítám, já neumím ani počítat a na to psát. Ale to máš jako neskutečnou kondici v 48 letech. Kolik potkáváš jako na těch cestách horolezců stejného věku a starších? Takhle na to nekoukám, že jo? Tam já koukám na to, abych nedělal brzdu pro ty mladší. No, tak to tam takže, protože jako jakmile začnu dělat brzdu pro ně a nebudu vlastně nějakým jako přínosem, nebo respektive aspoň minimálně vyrovnaný parťák, no tak ohrožuju sebe i je, že jo? Ty jsi Jaromírem Jágrem horolezectví. No, až na to, že jako jsem se nevykvedlal jako tou 68 a tu kvedlačkou, jako ten totální, jako by prostě to záze. Ale ono to je vlastně samozřejmě, já si nestěžuju. Já mám prostě dobře se a myslím si, že se má i moje rodina, i když určitě bude jako protestovat. Jo. Ale to je zase jako, že jo, známka jejich zdraví, že mají pořád nějaký nároky. Oni jsou vlastně neukojitelní. A budou protestovat ty dvě ženský, co máš doma? Jako v čem? No, teď jsi to řekl. A můžou. V tom, že se mají dobře. To je tak všechno, co jako, mají domů můžou. Ať půjde žádost a za měsíc odpovím. No, můžou, ale v písemný podobě, jako žádná elektronická podobě. Dcera, co jsem tak se dočetl, své požadavky klade mnohem přímo
vyrazejí a svýmu tak... fotrovi, když je kam chce vyrazit. No, protože ta přišla úplně do toho běhu, do toho koloběhu z jiný podstaty, že jo. Tam já jsem se v nějakém čase setkal s druhým primátem, že jo. A na základ nějakého konsenzu jste se dojde hromady. Teďka se to protlo, že jo, a tohle se to vyrostlo z našeho setkání, že jo. To je vlastně jiný principy i lásky vlastně, který vlastně my tvoříme jako rodiče a naučíme se ho vlastně přes nějaký vlastně utrpení si říkat, že to je krása. A je to krása ta největší, jestli jsem kamkoliv vylez na jakýkoliv vrchol, že jo, tak mi to stálo nějaký úsilí, tady mi to stálo pár sekund a je to nejlepší, co jsem udělal když životě. Jo. Vlastně, že jo, jako to není žádná diskuze. To není to, co bych si opravdu vnitřně nemyslel. Jo. Tohle to je, o tom jsem naprosto přesvědčený, to má ta biologická podstata toho, že vlastně konáme potom jako dál, že žijeme skrze ty děti a že vidíme, to je něco výjimečného. To je prostě dar, tady si od Boha, to nevím, ale od toho všemocí určitě. To jsem velmi zvědav, jestli si tohleto povídání pustí tvoje dcera. A určitě jestli, ne. A tak v nějaké době třeba někdy. A to možná. No, že ona ti prý docela jako nadává, když odjíždíš. O tak, ale ať to je jako v pořádku, jako ať si projeví, že jo. Teď jako od toho má jako mít svůj názor, svůj vlastně, má dokonce jako dobrý vybraný slovník. Ale to je výborný. My se bavíme o dětech a teďka zrovna kolem jako po národní, ono to asi v těch mikrofonech není slyšet, prochází vyloženě jako houf dětí, to se jako spojil. My tady teďka slyšíme ty jejich přeslechy. Jak to neseš ty jako táta, když teda to nejlepší na světě, co stvořil společně se svojí ženou, je vaše dcera a ona ti nadává, když ty někam odjíždíš, to by se po ní musí stejskat. Teď v tobě musí být takový to, vím, že je správný, že odjedu, ale taky vím, že by bylo správný, abych tady zůstal. Jak se s tímhle pasuje? Hele, to musí vlastně si spasovat sama ona. Já to bych nemůžu odpovědět. Já to znamená, že... Ne, já mluvím o tobě. Já mluvím o tobě, jak ty to dáváš. Já mám jako jinou, samozřejmě jinou bolest, jakoby ztráty na nějaký čas toho blížního. To znamená, že tam je jiný nastavoval se proces strádání. A ty to taky znáš, protože když odpouštíš, a zvlášť ještě, když opouštíš malý děcka, že oni ještě jsou tva chuděj, ani nechuděj pořádně, ještě se tak jako drží podél nějakého nábytku třeba nebo zdi, jo, a přijedeš a najednou už přes tu halu maminka ukáže, ale tady tatínek a on se to rozeběhne proti tobě. Takže jo, některý procesy nemůže všechny stihnout. Já jsem nestihl třeba ani, že jsem s ní nešel vlastně na první třeba do školky, to jsem stihl, ano, ale a možná, že taky ne. Možná, že ani, není to jistý. Ani, možná, že vím, že určitě ne do školy, za ní neodváděl. A tak se nastihnu třeba aspoň první svatbu. No. První. Ale je pravda, že tak, když slyšíme ty děcka, jak procházejí za tím oknem, tak vždycky, když je vidím, tak normálně cítím, jak jako přiblblej měsíček se usmívám a koukám se na ty děti, protože si připomínám ten úplně jako ten malý, ničemný jako čas, kdy oni byli baculatý, že, nebo byla baculatá a teďka se to tam tetelila. Jo, takže to jsou samozřejmě nějaké vzpomínky a totéž tyhle vzpomínky se objevují v momentě, kdy je člověku ousko. Jo? Ale to taky jako nějaký vlastně připomínka toho, že teďka lezení je sice to, co vlastně jdu, ale já se koukám na to, co vlastně bude hezky, až se vrátím. Zase užiju si ten kontrast toho žití mezi tím naším běžným životem, jak to vždycky říkám, betonšlapky a pak vlastně toho návštěvy tam, kde jsme jenom na dobu jako vlastně omezenou návštěvníci. Užijeme si to na sém, aby jsme si možná tady mohli některé věci srovnat a vychutnat jako s plnou silou, který se stávají všední. Jakoby. Pro mě, když jsem přešel Grónsko, tak celý nejsilnější zážitek z celé té mé, pro mě tehdy obrovské výpravy byl ten, když jsem na letišti vylezl a předtím mě kamarádi říkali, hele, měsíc pryč, to malinkatý děcko tě nepozná, aby se z toho nebyl jako rozčarovaný. Já jsem vylezl a malá Evička takhle zvedla pacinku a já ten pohled mám jako v hlavě víc, než ten pocit, když jsem tehdy jako slezl z toho ledovce a byl jsem tam. Jo? Že tam právě tu bolest a tu úzkost toho stesku jako cítím a tam si myslím, že to musíš prostě zažívat. Jo? Že... No jasně, tak jako tam je to omezení jako v tomhle tom momentě, kdy až ti člověku teče tam do bod, že jo? Jako vlastně má jako nějakou zátěž na sobě a v těch horách je to prostě enormní zátěž, no tak
tak si samozřejmě sám udělá takovou tu sebelítost. A jo, no to je vlastně ve svý podstatě, se tak jako prostě tak si jako pofňukáváme sami nad tím svým rozhodnutím. No, to, jako, to je ve svý podstatě pravda. Že? Takže Barunce těsně u vrcholu, dva horolezci bičování bouří, jeden z nich Mára Holeček si říká, no. Jako debil, že sem jedu prostě, jako teď tam mám to děcko, tak jak to bylo? No tak tam už jako sklízím, že díl svých jako předchozích kroků, že? Tak jako v principu bych nesměl vůbec do těch hor jet, jo? Protože to je, tam se dá předpokládat ta tíže, jo? Že nastane. A nastala, samozřejmě nastala. A to, že jsme byli někde uvězněni, to nebylo poprvé, že byli jsme i díly ve vyšší vejšce uvězněni. A tady jenom vlastně se protlo i to, že ten mediální svět už začal v nějaký momentě vnímat v tom prostoru, že existuju. A tím se to vlastně spojilo, že najednou to vnímání, jako, já jinak jsem jako už jako na kopcích jako byl takhle zavřený dlouhou dobu, kdy už jako vlastně ta třeba pakistánská armáda, ta už to tam dekovala, odešla a prohlásila nás pro jistotu, protože už se jim nechtělo čekat, že, jo? Že už jsme prostě tuhý, no a my jsme slezli a ještě jsme se mrskali, že jo, takže, takže ono, a to jsme slezli, protože jako jsme nemohli slíst, ne, že bychom tam někde chtěli zůstat, ale prostě to počasí je samozřejmě tak divoký, že jo, tak máme, jsme ve vysoké vejšce, ventulujeme chladivý vzduch v té vejšce, i když se člověk, nehejbne, tak není schopný vlastně tu energii tam doplňovat. Neexistuje nic, co by vlastně v současné době nám bylo schopný dodat tu energii. Ta se tam jenom ztrácí, takže každodenně tam odchází, aniž bychom hejbili brvou. Jo? A je to daný tím rovnání teplo, že? Tak venku může být třeba minus 70 jako v těch nárazů větru a je tam bílé mlíko, to znamená úplně bílá tma, všude je bílo, na zemi, nahoře, všude okolo vás, no a jste ve svou, který má třeba 70 stupňů, takže se nedá hnout a musí se čekat, že? Takže co jiného než zbývá, než se koukat na ty děci dopředu a na ty vzpomínky, vytahovat si ty milý vzpomínky. Že? Energie jako doplňujeme, no odpočinkem, ten tam nepřijde, odpočinek, nepřijde tam ani to, že se najíme, že doplníme energii, jenom ztrácíme, tak zbývají jenom už ty pozitivní vzpomínky. Že? Nic jiného už tam jako se nenakrmí. Jako já když jsem o tobě říkal, že jsi Jaromírem Jágrem českého horolezectví, tak to jako je nadsázka, ale mě teďka dochází, že vlastně ne tak veliká. Ono, tak zdravím, Jardo. Ne, počkej, ale smrtelně vážně, dva zlaté cepíny, to je jako světový úspěch, to je opravdu jako veliký světový úspěch. No, kdyby byl jeden, že jo, tak je to no, dobrý, přesně ale, tak. Ale tak jako ceny horolezectví není jako vyhraný Stanley Cup, jo. To jo, prostě ale je to určitý jako potvrzení, měřit. Víme o vás, jo? Víme, co děláte a vážíme si toho my, horolezecká komunita, jakože to je veliký vzkaz přece, který no, si můžeš cítit. Je to jako samozřejmě to pohlazení jako pro mě, pro ten, jako to si možná užiju někde později, což vlastně se skončí veškerý tenhle běh. Tohle to jsem dostal, no, tady to, ale nevím, teďka jsem to možná propil včera. Oni jako, sami o sobě ceny vždycky, ať je to jak chce, tak jak tady je ta deseká větší ta symbolika, jo, než ten samotný, já nevím, střep. Jako jasně, ale dostal, ten symbol je důležitý. Protože ten se většinou vůbec k nábytku žádnýmu nehodí. Jo. Jak je to vlastně, veliký ten cepín? Ale takový prostě no, takový to, ne, z ničeho žít. Jak je to dobrý, je to takhle nějaký. Jako, a kde to máš doma? Hele, tam mezi dalším zepejde se to někam. Mezi dalším harampáním. Co jsem kdy dostal. A jako teďka tím nemyslím jako nic ošklivého, děkuji teda všem, co by něco dali, ale mám tam třeba i, já nevím, třeba takovou cenu jako krasavec roku, jo. Jo, je to úsměvný, ale kdo to má, že jo? Takže, ale to je zase třeba talenta váza, za tohle z toho Esquimana, to byla hezká, to byla od Božka Šípka, ta je asi jako, ta je fakt jako nádherná, jo. A nikde tam není naštěstí napsáno nějak moc viditelný třeba Holeček, jo. Takže je tam jako malinko tak jako decentně prostě umělecký kousek, který vlastně asi cením a je to z takového toho opravdu krásného štípaného barevného skla, takže. A to je vlastně strašně zajímavé, my spolu hrajeme takovou trošku poziční hru, já vždycky ťuknu nějakou tu patetickou věc nebo nějaký to silný téma, ty mi od něj utečeš, ale pak se k němu tak trošičku vrátíš jako zarezonuje ta struna, že to vnímáš a že to žiješ a že to jako máš v sobě.
Teďko jako, jestli myslíš, že cítím, jestli žiju. Ne, ale, myslím takový, jako, jestli umíš, jak jsem se dělal na začátku, to dotknout se duše, že vlastně se tomu jako bráníš, abys to řekl slovama, nebo abys vyloženě řekl, jako jo, toto jsem cítil takhle, že asi jako nechceš být takový ten další sladkobolný kecal ve veřejném prostoru, který vypráví o velikých hodnotách života a bytí. Já jsem kecal. Ale přitom to, vidíš, zase utíkáš, zase mi to jako nechceš vlastně. Nehledí jako nějaký složitosti, jako nehledejte u mě, že? Protože já žádný myslitel nejsem a to, co vlastně mě potkalo v životě, tak o tom jsem schopný se nějakým způsobem bavit přes ten svůj, já nevím, úhel pohledu. No, to je jako, jak se mi vlastně se skládalo to v té hlavě, no, tak to předám. Jo? A to ať se už vlastně udělá každý k tomu nějaký svůj vlastní pohled a nějak si to přijme. A jak jsem říkal, nebo odsoudí, to je taky dobrý, že jo? A já si myslím, že jo, že no. Právě ten vstup do té debaty, že to je zdravý, no. Že jako nikde, já si nemyslím, že máš jako ve všem pravdu, nebo že teď ale pozor, promluví velký učitel Horlezec Holeček, ale že v hlavě máš prostě porovnáno, proč opustíš rodinu, proč jedeš na ten kopec, čím je to důležitý pro tebe, čím je to důležitý i pro holky, které na tebe čekají doma, že to v hlavě porovnaný máš, to není nějaký jako holaj duša, já je duša, vy to nějak dáte, že to, ta odpovědnost v tobě je. A nežiješ jenom za sebe, ale i za ně, že prostě ty seš platný táta od rodiny. Hele, tak to za sebe musí odpovědět oni, ale já se snažím s tou rodinou být hodně, protože jinak podle mě to je jako, když si někdo pořídí, a teďka to bude trošku pokulhávat, možná pro někoho, ale pro mě ne, když se pořídím psa, tak ho chci mít. Mm-hmm. To znamená, já chci, aby byl součást mýho nějakého běhu života a snažím se, a tam je ještě daleko větší závislost než u lidských tvorů. Mm-hmm. Ty jsou schopní se nějakým způsobem o sebe postarat, když bych to podělal. A tady ta jako nějaká vnitřní zodpovědnost jako je s tím krokem, že jsem se pro to rozhodnul. A to rozhodnutí bylo dobrovolný a já jsem za něj rád, nehledě na to, že já dostávám daleko víc té zpětné vazby. Jo. Uh-huh, uh-huh. Jo, tak mi přináší ten rodinný svazek, i ten pes mi přináší prostě tu zpětnou vazbu, za kterou já jsem jako vděčný. A tohle to se nesmí moc natahovat, šponovat, uh-huh. Protože by tam měla existovat nějaká vyrovnanost, jakoby uh-huh, nějakých uh-huh, rovnováha uh-huh, těch vah. A jakmile to začne moc haprovat a budu moc velký sobec, jo? I když já říkám, že je lepší spokojený sobec než nasraný, protože ten neudělá uh-huh. už nic jako dobrého, že? Tak já to neberu jako negativní slovní spojení, ten sobec. Jo? To sobectví je něco, co protlačuju a dělá mi to nějakou spokojenost žití z nějaký té škály, kde vlastně vůbec navzájem se nebije a na druhou stranu je to rozdělený, jo, rodina, je tam moje nějaká zábava, ale taky v nějakém momentě se to musí, tam musí být nějaká průnik i korelace, jako v tomhle tom běhu to musí fungovat. A tak od někud někam to může být sobectví, ale od někud někam to je taky jako odpovědnost postarat se i o sebe. Jako, když já budu v pořádku srovnaný, tak pak jsem i víc platný těm lidem kolem sebe. Že jo? Takhle to prostě vnímám, ale je to zase jenom jako moje retorika. Jo? Takže jo, jak to vnímá, všichni máme svoji retoriku, jak to vnímá, vlastně okolí, a když se jim to nelíbí, že jo, tak říkám, podejte stížnost. Až se vrátím, tak se na to podíváme. Do měsíce. Líbí se mě, jak přemýšlíš o smrti. Takový téma, kterého se lidi bojí, anebo z něho dělají jako veliký, tam byla smrt, to byla jako veliká událost. Ale mně se líbí, já jsem přesvědčen toho o tom, že když někdo umře, tak my bolíme hlavně kvůli sobě. No protože říkám, já už ho tady nemám, toho člověka, já ho chci. No tak to je, že jo. No, protože on už je v pohodě. Protože to nám, my máme, když je to důležitá, vlastně důležitý pilíř našeho života, tak ztrácíme na chvilku rovnováhu, že jo. Mm-hmm. Někdo ji nenajde, ale je lepší normálně najít, protože se zase uvědomit, že jsme na tomhle světě poměrně omezený čas, pár sluncí, který vyjde. A zbytečně se utápět v sebe bolu je vlastně ztráta toho vlastního žití, že jo? Jo, to znamená ne, že bych si nespomněl na to, na tu danou, na toho daného prostě výrazného, ten výrazný pilíř člověka, mm-hmm. který prostě, ale prostě v danou chvíli musím si to říct, že prostě jako s tím nic neudělám, že jo, ten můj stesk ničemu nepomůže a vzpomínat spíš na ty dobré chvíle s ním. To znamená, že
Jo, jestli holt je prostě byl ten, který mě byl schopný, já nevím, třeba uživit a tak dále, jako jsou různý varianty, mm-hmm. jo, tak tam jako nastává spíš jiný moment, jako strach jako z toho, jestli se uživím, jo, ale jakmile to je prostě nějaký jako přátelství, anebo ten bližní, jako třeba je rodinej, vlastně rodinej, já nevím, táta, jo, třeba, který mi odešel, tak jak já jsem se na to podíval poměrně pragmaticky a jednoduše, jo, táta doběhl do, nebyl smrtelně nikdy dobrá, ale může být poklidná. On doběhl prostě do svého nějakého kmeckého věku, vlastně zažil víceméně v tom životě všechno, měl spokojený a viděl mě dorůstat. Pořád si myslí, že se vrátím, nebo myslel si pořád celou dobu, že se vrátím jak boomerang domů, že se pořád nedozráli, ale jo, já už jsem měl taky vnoučata, vidíš, jo, někteří už dodělali vysokou školu. Co chceme jako vlastně v tom životě potom víc? Takže on měl naplněný život a to, že odešel, vlastně je normální přirozený proces našich biologických, biologického běhu tady po tom světě. A jestli existuje potom něco dál, na to moc jako nevěřím, ale je to podle mě to vědomí, který potom tady přetrvává, a to je vlastně naše podle mě nesmrtelnost. To znamená, no, faraoni si stavěli pyramidy, aby jsme na ně nezapomínali. Jo? Tou samotnou mechaničností vystavěli, ale aby ty činy byly připomínány. Jo? Ale možná, že ta ambice nemusí být taková, ale spoustu lidí už je dávnou dobu jako někde a ty jejich činy, ať už třeba neumíme to spojit s jmény, pořád tady žijou a to v tom obecném vědomí. Takže já si myslím, že ten život pokračuje dál, když na ty lidi vzpomínáme na to, co vlastně vykonali, a ne na to, že odešli. Ale mně se i stává, že u lidí, kteří jsou pro mě důležití a umřeli mě, tak vlastně já jsem si tehdy říkal, já jsem smutný, protože už s nima nebudu mít další zážitky, ale já je s nima vlastně mám, protože oni se mi v těch myšlenkách najednou objevují v situacích, kam bych je možná zaživa nepustil. A teď si na něj vzpomínám v jiných momentech a říkám si, tyjo, tak to žiju vlastně s tebou zase, tuhle souvislost, tenhle moment, a on to jak funguje. Hele, tak to je, ta naše mysl dokáže projektovat spoustu věcí, i ty vlastně představy, že? Takže my vlastně dokážeme dělat jenom to, co si dokážeme představit, víc neumíme. Je to tak. A mnohdy, nevím, i tak je to mnohdy dobrá jízda. Už je dávně vymyšlená filozofie. Že to... Několikrát si řekl slovo čas. I v rozhovorech mluvíš o čase, že i tvoje velké rozhodnutí o tom, že teda nebudeš takový ten klasický korporátní člověk nebo zaměstnanec, bylo o tom, že zjistil, že chceš víc času trávit v horách a méně času trávit tím, že splníš nějaký úkoly někoho jiného. A teď vlastně ten čas taky musíme řešit, protože ty musíš upalovat do rádia za chviličku. Hele, to každým okamžikem. Hele, umíme to přerušit nebo neumíme? Neumíme to přerušit. Neumíme. To teďka... No já tam mám ale jako přímý vstup, takže jako tam, kolik tam máme jako teďka vůbec? Teď je čtvrt, máme půl hodinu rozhovoru, no. A já bych to přerušil na díl. Jo. Já bych to nechal klidně jako vyset, jako, že to téma toho času si někdy řekne moje poslední otázka. Stíháš v životě to, co je důležitý, když si to ten čas teda jako vzal do ruky? To je jako otázka, je to vlastně docela složitá. Co je vlastně důležité? Jako pro tebe, já to vnímám tak, že nad tím vlastně nemusím vůbec přemýšlet v základu. Teďka si to zkouším jako vybavit, jo? Protože ta jediná odpověď se asi vyjde do nějakého slova, to je štěstí. Jo? Pokud nacházím tuhle odpověď, že jsem šťastný, což můžu říct, že ano, tak vím, že to stojí strašně moc práce. A čas v tu chvíli nehraje roli, protože to skládáme furt v nějaký momentě. Takže to štěstí je něco, nějaký můj běh, kdy si můžu na to říct, jsem šťastný. Jo? A to stojí hodně práce. A hodně času. Abys to stihl, abys se nevysekal na motorce, dojeď do rádia včas. Upaluj, já jenom ještě, ale klidně můžeš vypadnout, no. A ještě řeknu, že máš v kině film, aby to běželo. Jo, ale v kině mám film, je jako podle mě takový, jaký je, a užijte si ho. Mara Holeček nemá moc času. Ale čas je vůbec, ale tak jako, jo, tak je v patách, někomu víc a rádio, to si myslí, že na něj čeká celý národ, tak to nečeká. Tak šťastnou cestu. Ale to nějak dopadne, že jo. Země se točí, bude dát. Takhle děkuji. Mě se dobře. Ahoj, čau, ještě jednou. Čau, dobře, doj. Já to nechám ještě chvíli běžet tady v tom mraji, ve kterým jako Vára se balí, bere si do ruky silbu, loučí se s Ríšou, který tady má na starosti v tuto chvíli
provoz, právě tady ten provizorní provoz. Čau, ahoj. Tady tohle obchodu Norská móda. A já bych teda k tomu chtěl aspoň technicky doříct, že zatímco Mára se snaží stihnout další kousek svého času, do kterého se snaží vecpat to všechno důležité, co potřebuje mít, tak jsem mu chtěl složit poklonu, to už ani nestihnu, že šli do kin v současné době, protože do kin se málo chodí, a nebo lidi si nějak odvykli chodit do kin během toho covidu, nebo já nevím proč, ale právě v tuto chvíli je v kinech celovečerní film o Márovi Holečkovi, je to nádherný film a běžte na něj. Nečekejte, až to bude na Uložto, nečekejte, až to bude v televizi. Jednak máte možnost si to zažít opravdu na tom velikém plátně a jednak máte možnost také na některých těch uváděcích akcích Máru osobně potkat, popovídat si s ním, setkat se s ním. A to je úplně jiný zážitek, než když si to pak pustíte na počítači. Takže mějte se krásně, no a já se těším, že zase někdy v budoucnu, až bude mít Mára chvilku času, si pokecáme dál. Díky, že jste video anebo podcast doposlouchali až sem. Díky moc za podporu, za každý like, za každý odběr i za každou korunu. Mějte se prýma a u příštího videa ahoj.